OK, takže zdarej si, já si tam u dalšího videa. Dneska tady máme další díl s doktorům od Peku. Ahoj všichni. Se mnou a se Zimíkem. Ne, jsem tu bez vás, čau. Aha. Tak okay. Kde jsou ty dveře? OK, fajn. Dobré, jak to tady vidíte, tak Chip se tady poupravil podlahu a rozbil čestky. Takže Chip se nevím, proč se nám jako zničil barák. Neberu kravčak, jo. Ten. OK, fajn, pokud to nepochopili, stěhujeme se do nového domu na krásné místečko, které jsem našel minulý díl. Minulým dílem? Myslím minulým, že to bylo minulý, já asi jo. OK, minulý. Fajn, jdeme na to, takže já jdu tady do svojí TARDIS, Zimča jde se mnou, protože svojí TARDIS nemá. A Chipsy jde se mnou. Mně se nechce zadávat souřadnicu. OK, fajn. Takže jedem. Počkej, jak se dostanu. Cože? Ne, dobré, já jdu pryč, jdu svojí. OK, fajn. What the fuck? Takže jedeme TARDIS do našeho nového domečku, pokud jste neviděli minulý díl, určitě se podívejte. A tak no. Teďko mi to bouchne, protože se to zase nezobrazí to modré. Bum, bouchni, bum, krása. Ty, já jsem celaku. Jo, fajn. No, jsme tady. A samozřejmě, pokud se Anděl bude líbit, můžete dát like a tak. A čau zim člověk, jak se máš dneska? Co? Jo, počkej, co? Co tam? Kam jdeš? Aha, ty tady. Říkám, what the fuck. Já jsem ztratil svoje waypointy. OK, fajn. Jdeme okay, na jdeme. To. Jsme tady. Jdeme na show. Oh. Jo, tohle to je náš budoucí baráček, jo. Jo, ale tráma jdu kosit. No, tak to můžeš, no ale bacha na... Kámo, na ty daleky, no. To bude sranda si tady snímat to. Tady, jak se okay, to bude spamnovat. Hej, konečně můžeme mít oddělené postele a já nemusím spát vedle vás. A Zimče, jestli máš torčky, tak to tu ještě osvětli. Tak jestli, na ruku jsem si napsal souřadnice. Jako vevnitř nebo? No, vevnitř, bo tady je tma. Je teď co bylo co? Šup, a teď toto a takhle. OK, fajn. Šup. A šup. Kde to bylo? Je tady, dobré. Jo, tak, nádhera. A mám tady ještě tu manuální drtičku, kterou Chip se vycraftil a nemám tušení, co to dělá, takže Chip si co to dělá. Drtí. OK, to je důležitá věc. Já půjdu zabít to daleko, toho nebojím. Pojď, ne. Tak. Aha, OK. Co se stalo? Ten má asi tak 20, ne počkej, to má 20, ale má hodně životu prostě. Au, já mám 3 srdíčka a jdu pryč. Tady sleduju dobrodružný fight se Zimíkem, teda Zimíka je daleka, tak. Hej, tohle spad... jsem počkej. Dělat tady. A... Yeah. On spadl do vody. Ne počkej, ne. Yeah. OK, takže v dnešním díle se tady chceme trošku zabydlet a nejdůležitější věc. Tak potřebuji krafťáky. Jo, on padl do vody. Hoši, máte někdo krafťák? Jo, já. Já už letím. Dobré, Zimčo, tak... Dobré, dobře ty, jsi ho zabil, jo, nakonec. Jo. OK, fajn. Tak můžeš tady dát krafťák, nebo mi ho hoď. A já jo. Mám tady v batušku hezky připravené naše čestky. Takže je tady někde naházím. Někde se tu... Objevil Chipsy, nemám tušení kde, ale asi někde já jo. Taky ne. Hej, kde seš? Jsi na střeše, ne? No samozřejmě. Já nevím. Rebel. Rebel je prostě na střeše. OK, já se vezmu ty čestky. Mám je takhle po dvojicích, takže... Takže tak. Tohle jsem udělal úplně špatně. Jo, to je bordel. Šup, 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 šup. Tohle jsou tyhle. Jo, jsem na střeše. Jo, a tady je to. Tak já bych to udělal ještě takhle. A čestku s jídlem, která je velmi důležitá, protože je tam jídlo. Nečekaně. Tak, hodíme, kam hodíme čestku s jídlem? Tady.
Čím jsi dělal wafle? No. Tam k tomu řekneš. Wafle jsou super. Jsou strašně levné, takže pojďka. Kam mám dát ten ferrous ingot? Asi k jindotům, co? Asi jo, no. Okej, okay, tady bordel. Nadhera. Jej, máme to přesunuté, hoši. Nice. To je tak to je asi už konec, kapa. Okej, okay, druhou věc, co jsem chtěl dělat, takže se vyspíme a uložíme se tady homey samozřejmě. Takže já mám tu nejvíc vpravo, jo? Prostě. Já mám nejvíc vlevo. Já to pojmenuju, já udělám cedulky a pojmenujeme si postele. Jo? Já tady je jedna, nebo udělat, že ty, mě se to nechce kraftit. No dobré, mám je, dobré, fajn, v pohodě. Jak si dělat cedulka? Já už jsem je vykraftil, v pohodě. Okej. Okay. Hlavně se tam bude mít chipsy, se těším. Wow, já vykraftím 3 sedulky. Oh. Já je mám uloženou. What? Ano, mně se to taky buguje. Já jsem to... Tak, krásně mám pojmenované ty. Oh, já tam tak trošku. Nádhera, prostě nádhera. Tak a já bych chtěl trošku začít něco dělat a já vím, Chipsy, že ty jsi tady hodně těžil a stěžoval si, že vůbec to nic neděláme. Že jo? To neříkal. Ne, vůbec. A takže bychom měli něco vykraftit, no ale s čím bychom měli začít, Chipsy, s čím bychom mohli začít? Já nevím, navrhni něco. Wow. Já jsem čekal, že to odpalíš. Dobré, fajn, v pohodě. Tak se to tady projdu trošku, je tady 200 stran, takže to chvilku potrvá. Já si musím vypnout ty mikrobloky, fakt, to je hruza. Ok, 130, to je trošku lepší, ale i tak. Takže já bych začal s nějakou energií a nějakýma strojema. Protože to je taková důležitá věc. A možná ještě... s tím Tinker's Construct, to je taky dobrá věc. Tak tady máme hned ty dvě ty vesničky, kde jsou... A jsou v obojím to? Tapec? No jo, jenom si musíme vykraftit ty drainy. Jo. Yeah. Tak já jdu pro tu jednu pec a ty, kde je ta druhá vesnička, to je tam, ne, někde? Tam. Ok, fajn, tak to jsem nevěděl. Nevadí, dobré, tak dojdi do té druhé, já dojdu tady do té. Jo, jenom vykraftím pec. Čau, jak je? Ok, díky. Takže, tady tohleto. Oh shit, já to mám koně. Já to mám koně, hoši. Naj. Co s ním mám dělat? No mám si ho můžeš půjčit, Chips, abys tam dojel rychleji. Tak, ok. Takže pokud nevíte, tak tahle tapec je z modu Tinker's Construct. Je to super mod, používal jsem ho už snad 1000krát, ale stejně v něm neumím, takže tak. A je to na vyrábění zbraní, nástrojů, prostě krumpáčů, kladiv a co všechno tam jde, snad tisíce věcí. Typu, že tak 10, 20 maximálně. To byl můj kámoš, Zimiku! Ty si nic neříkal. Zabijme kamarády. No a prostě tenhle ten mod je dobrý do začátku. A i do pozdějšího hraní, protože ty kladiva, co tam jsou, tak kopou 3x3, což je super na nějaké těžení. Nicméně zase v pozdějším části tam už máte kverinu a automaticky těžíte, takže to moc nevyužijete. Ale jsou tam super zbraně, které dávají strašné damage a zabijete to na jednu ranu, takže to se hodí, no. A tak, no. Ale můžete nám do komentářů napsat, s jakým modem bychom měli začít příště. Sice nevíte, co tu máme za mody, ale mohli jste si už pár všimnout za livestreamu a tak, takže můžete napsat. Čau, jak se máš, Zimčo? Hej, a kde mám tu pec začít stavět? Před domem někde nebo vedle? Asi před domem bych řekl, ne? Tak asi jo, no. Stejně to asi budem kopat a později to přestavíme, takže bych to udělal prostě tady někde. Nevím, co tady dělá ten... máš lopatu, Zimčo? Má. Tak ji vykrafti a já to tady potřebuju. Tohle se to nelíbí. Já jsem ztratil tvého koníka. Můj kuň! Ty svině! Diamantový nebo? Ale to je jedno, železnou stačí. Tady je potřebujeme vykopat jenom gravels or. Okay. Už jsem ho našel. Nice, dobře. A tak ten gravel
I orečka? No, to je oreč, gravel ore. Thin gravel ore. Tady by se hodilo postavit nějaký most, protože tvůj kuň neumí plavat. No však neumí, no. Za mě mám říct, co? Aha. To mohlo být dávno doma. Okej, máš lopatu? Co mám? Tady tohle? Těžit? Jep. Prosím. Je, gypsy asi nemyslím, že budeme potřebovat tyto. Ok, jsme tady. A co jsi říkal, že jsi? To nemusí být 3x3 jenom. Já vím, ale mi se to líbí 3x3. Navíc tohle to je 4x4 bez vzrohu. To je 5x5, sakra. To můžeš mít klidně to. Já vím, ale tak mi to nepotřebujeme stejně. Nebo můžeš chceš, mít klidně i... Nebo chceš to udělat větší? Jako... Tak to vidíš tím kladivem, já to dělat nebudu. Ty strany dvě. Ne, to. To druhou stranu. Jo? To ne. Tu a tu vlevo. Tady tu. Tudle. Já jsem to chtěl rozšířit tady a dozadu. Ne? Však tady máš víc místa na druhou stranu to rozšířit. Dobře, tak ne. No tohle vytěž, kámo! A proč? Tak protože tady máš mnohem víc místa tady. Au. Tady. Takže to zvětšíme. Takhle. Na kolik to chceš teda ten vnitřek? 4x4 nebo 5x5? Nevím. Dáme to 5x5, ať nemusím potom zvětšovat. Je zajímavé, že jsem řekl Zimíkovi, ať vycraftí lopatu a stejně to těžím tím krumpáčem. To je sranda. Takže 5x5, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 5. Já už nemám. Já mám ještě stack. Tak to bude dobré, stač. Jsem to trochu pokosil. Nice. A to se hodí. Kolik to je? Ještě jedno. Ještě o jedno, no. Já jsem ti to předkopal, kámo. Ten roh tam nemusí být. Já vím. Já to budu kopat ty rohy, když to tam postavíš. Wow. No a potřebujeme ještě 8 těch jednoduchých breaků, těch tyhlíček. Teda 8, ne, 48 jich potřebujeme. Proč? A tak na kontroler, ten tank, kde dáš tu lávu. Jo. Takže na... co na to je potřeba? Ten, clay, ne? Gravel? Clay, gravel a písek. No tak máme dvě patra, takhle velké to stačí na nějakou dobu. Máme toto ještě, to ti dám. A já to mám taky. Oh, koník. Dám 4x. Zimiáš. Zimiáš, jo. To je legendární koník. Ok, fajn, tak počkej, já jsem tam dostal. Zimčo, hoď mi tu lopatu, prosím tě. Já... Díky, a já jdu hledat... Clay. Tady asi nebude, co? Tam byl někde v té říčce. Okay. Tady směrem tam. Podívat. Trošku doleva. Tak, tady do sprintu. Nakoupu nějaký clay. A gravel... Gravel vidím moc, tak to je v pohodě, tak gravel taky. Kolik říkal, že to potřebuje? 48, takže 24. Od každého. Jo. To clay. Jo, tady je. Není, to je písek. Sakra. To je písek, what the fuck? A písek máme? Počkej. Takže tady to naklonujeme. Tak jako, no tak stačí od každého jeden, že jo? I když jakože kdybys řekl, tak já to mám jako naklonované. I clay? I ty breaky jednoduché. Proč se sakra chodím? Já nevím. Ty ses neptal. Jo, v pohodě. A tu kosím všechno, co dá. Koníkem. Oh shit, bum bum, dálek. Mám to tam jdem nakopírovat. Jo, nakopíruj to. Ne, kámo. Ahoj, Zimčo. Já ho zapiju. Okej. Okay. Ne, počkej, toho ne, kámo. K tomu se neblíž, to je bum bum dálek, to by tě... Počkej, který já ho nevidím. No to je jedno, to nechodí. Okay. Ten je nebezpečný. Ty bys ho nejspíš zabil, jo, jako on není nějak jako, že by tě zabil, ale jsi dělal strašný bordel. Okej. Okay. Okej, okay, kde mám dát toho koníka, třeba tady. Hej, my nemáme dostatečné to místo v Českách. Tak, já udělám tak udělej Ironové. Třeba mít krafťáku, kámo. Ok.
Okay. Nice. Tak. To stačí. Dobré, fajn. Jde na to? Jo. Díky. Uděláme to tady? No já vidím, bum bum, daleka, myslím. Hej, tady je malo místo. Nebo tady. Na boku. Okay. Mikrak, by the way. Tady. A nebo se udělali, že tady budou výpustě a z boku bude se dávat lava a to je všecko, z boku se prostě bude dávat lava. Bum bum. Nice. Ot, ono to není kompletní? Jo, tam chybí tatáže. Ještě. Okej, okay, začíná se zapadat slunko. Oh. Okej. Okay. Tam by se dalo věřit. Fajn. Nice. To zjím, co tomu říkáš. A počkej. To tam jako je vevnitř lava? Zatím ne. Ale mě, hej, máme někde lávu? Hej, mě to vůbec nedošlo, máme někde lávu? To je, asi. Asi? No. No tak v Českách určitě ne, otázka jestli chip se našel třeba v dole. To by bylo dobré. Počkej, jde nějak vycraftit láva? Mě to zajímá. Lava bucket. Tak jo, ty mi až jedem. Jdu podívat. No tam. Aha, okej. Okay. Co pak chipsy? Nemluvíš, kámo? Já vím. Okej, okay, fajn. Máš lavu? Nakopírovanou. Tak ju tam nasázaj. Kolik? Já... No, počkej, tady se pak... jde nakopírovat lava. Jo. Tady se jde nakopírovat úplně všechno, kámo. Řekl jsem 3, ale stejně jsem si vzal 5. Wow. Jak měli bychom se vyspat, nebo nám tady začnou chodit ještě to? Další ty. Ok, jdu spát. Já taky. Ok. Tak z toho se vyjdu jenom 4. Dobre. A hodíme tam asi železo, to je taková důležitá věc. Nebo něco, co ještě nemáme vypálené. To nemáme vypálené. A tam hodím kopr. Počkej. Který? To je jedno, ne? To je úplně jedno. Ano, si to myslím stejně přemění všechno na kopr z toho. Jo, takže tam jde jde tam stack a něco dát. Hej, mám udělat ten obvod dokonalej? Ne, to je, tady je... Co? Projekt Red, nebo projekt Blue, teď a ne, nevím. A není to jednodušší udělat tím mojím způsobem? Tak jako je, ale tak tady máš přímo timer, že jo, přímo z toho jakoby obvod. A tam můžeš nastavit prostě jak rychle no, to bude. Timer, ale ježiš ne, to jak v Tekitu. No, na to kašlu, to jsem dneska craftil 10x, to už nechci dělat. Ale tak to můžeš kopírovat, to má jemsička tady. Já vím, ale stejně se mi to nechci dělat ani jednou. Tak bych to jako vycraftil klidně. Ne, v pohodě. OK. Já, pojedeme hezky těžký Minecraft, jo prostě. Já prostě old school Minecraft. Víš co? Potka. Já si to spletu s krafťákem, pokaže tam to. Když vidíme repeatery a... Tak. Potřebuju 6 stonů. Si nemáš to? Mám nakopírovaný stone. Já mám teď všechno nakopírované. Už si tam taky všechno chce kopíruju. Kopírka ty. A tu máš stan. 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 Stak. Z toho stejně hodím do toho. Jsem to dal špatně. Tak, dva ty. Ještě budu potřebovat. Já jdu zabít toho bum bum daleka. Jsem si vzal šíp. Teda Luka šípy. Jsem si vzal šípka, mají hodit šípy, kámo. Samotné. Okej, okay, fajn, a teďko ještě nějaké bloky. On mě vlastně zabije jakoby na...
Jednu ránu. Ne, on tě nezabije na jednu ránu, ale udělá strašný bordel. Jo, aha. Prostě to je jak kdyby ti tam bouchly dvě TNTčka, to je hruza. Okej. Okay. Nevím, čo, přines mi čtyři, ne, pět redstoneů, prosím tě. Okej. Okay. Jsou tam nebo musím udělat? Jak chceš takhle dělat redstoneů, kámo? Já nevím. Určitě tam jsou, měli by tam být. Kolik že jich seš? Šest. Pět. Dal si čtyři, dobré. Nice. Tak, pět, dobré. Ježiš, ten koník... Koník nemůže zůstat na místě, co? Tak ho zůstaň. Převáž. Zůstaň! A můžeš okay. Převázat. Jo, tak jak se dělá... To, čím ho mám, můžu přivázat? Myslím, že tři stringy, ne, počkej, já nevím. Okej, okay, tohle je krásný obvod, který krásně funguje. Já si to najdu. Víte tady. To, ten klasický Minecraft. Jmenuje se to lead, jo, tři stringy a slime ball. Tak, okay. Ještě udělám hopper a čestku nějakou, ať to bere hezky z toho. Da-da-da-da. Tak, potřebuji pět železa. 24, 5, potřebuji dvě ty. Já tady se zbavuju těch daleků, co jsou tady na pláži. I ty bombom daleko už jsem zabil. Good job. To je strašně lehké zabít lukem. Tak lukem to bude asi lehké, no. Jenom jelikož mám ten repairing talisman. Chceš taky mohl vycraftit luk jako? Takže ho mám nakopírovaný. Wow. Mám všechno nakopírované. Počkej, tady, na... Okej. Okay. Tak. Hej, čím se ukládá inventář? Já si to totiž... Jak ukládá inventář? Jakoby... No, sort, jakoby, chápeš. Erko? Je to Erko? Ne, není to Erko. Jako, jaký, jakoby... Jestě? Ne, normálně. Je to furt přihazuje věci. Počkej, já si to nastavím. A controls. Sort, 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 sort. A péčko, what the fuck? Kdy jsem zmáčkl péčko? Nemáš péčko. Ok, musím dát nějaké pavouky. Tam dám nějaké úplně nějaké něco, co v životě nepoužiju. Ok. To by najdu, to by neměl. Najdu to nějaké pavouky někde asi na to. Počkej, kde máš péčko? No, to je v controls. To není jakoby... Jo, já to mám na R-ku. A... Nastavené, víš? Jo, tak to je basic, no. No, já to mám defaultně. No. Já ne? Jo, mám okopírovaný glowstone? Nemám, už já. Cože? Něco, co nemáš okopírované? Já jsem jako většinou věci okopíroval. Jako tady. Jenom Certus Quartz ještě ne. Počkej, přines ještě nějaký copper. Copper? No, dobré, nech ho tam, já si vezmu všechny copper. Vlastně co máme. Copper, copper, copper. To dělal z netherracku. Protože... Můžu. Hej, mě... Je tam všechno, co máme. Všechny copper, co máme, je tam. Počkej, já nestačila tam dát jenom páčka? Tak ono to musí aktivovat ten. Aha. Tak jsme tam měli dát pipeku nějakou vycraftit. Pipe, proč pipeku? Tam by stačila dát jenom páčka. Jako místo tohohle, víš co? Jo, to teče. Jo tak. A taky bych musel být motor, ne ještě? Nebo něco. Nemusel. Z Ender EO třeba. Jo, super. Pipeka, anebo z toho. To jsme zase ty krokko zkraftili hodinu. Tohle bylo jednoduchý, to prostě vzal. To je lehký, počkej. Fakt? Jak se jmenuje kondukt, myslím? Jo. Fluid. No na to potřebuješ conduit binder. 252 ingotů. Na to potřebuješ 6 gravelů, 2 píska, 1 clay a máš jich 8 a ty pak se z toho něco vycraftí ještě. Kámo, já vím, co udělám s tím koněm. Nápad teďko, mě to vnuklo úplně. Tak,
A šup. A šup. Šup. Tak. Jej. Hotovo. Oh. Počkej, what? Kde jsi? Tě nevidím, kde to má. Jsem tady, kámo. Aha, ok. To je potřebuji dveře. Ale ještě ty vratka, víš co? Aby mohl. Tak to přeskočíš. Pak? Jo, yeah, trust me. Oh, nice. Nebo náhodou přijímat. Už to uvazuješ, sakra? To je jen tak. Jen tak. Okay. Pro efekt, jo. Uh-huh. Vlastně tady ani vrat, tady ani dveře být nemusí, on stejně neproleze. Tak, okej. Okay. Okej, okay, fajn, tak co? Víš sklo? Hej jo, to by se hodilo. Mám nakopírované. Wow. Kámo, co nemáš nakopírované, prosím tě? Tebe nemám nakopírovaného. Tak konduitky, generátory a takové. Prý drtička, drtí. Oh, you don't say. To tam mám vložit třeba. Já chci panely, ale to bude hezčí. A tam dám. To, ne, to nejde. Okay. To je stejně jak v taky tu panely taky nejdou nakopírovat, to je divné. A to by bylo asi divné, mít čtvrtku jemsíčka, co? No okej, okay, fajn. Trochu. Trochu. Okej, okay, už se to? Už se to, je to? Nice. 367. A ještě k tomu 21 bloku. Hej, to je krásné. Že? Já si jdu pro brambory nebo pro mrkve. Tak večkej, kde to vidíš, jako? No, jo. Tady na to, tady do toho, klikni, na tu blbost. Jo. No a tam máš, když najedeš na to, jakoby, tu divné, tak tam no. Máš ingots a 351. Jo, vidím. No a tady v Česce jsou ty, že jo, bloky. Jo, jo. Jako, je to výhodné, ta pec. A krásně rychle to smeltí. Jako jo, no. Myslím, že koper už nemáme, tak abych tam možná... No já to ne, počkáme, až to vy to. Jo, koper už nemáme žádnej. Okej. Okay. Dobré. Fajn, hoši. Ale máme natočený 28 minut, takže já bych to ukončil, protože to máme takový krásný čas. A no, já se s tomhle učím, pokud se měli, můžete dát like. Dneska jsme v podstatě nic neudělali, udělali jsme si tuhle pec, to je výhodné, ale... Dobré, čipsy už můžeš přepalovat, takže potom se nevstekej. A můžete nám samozřejmě napsat, co byste chtěli vidět v příštím díle, jestli chcete vidět, jak uděláme nějaké stroje. Nebo stroje. Já totiž nemám tušení, co jiného bychom mohli dělat. Nevím, někam tady letět, někam bojovat. Tak to si první musíme nalevlit víc. To bychom první měli mnoho nějaké věci. OK, takže můžete si vybrat, jestli příštím díle máme dělat stroje, prostě elektřina nebo energie a takové věci. Nebo... Ne... OK, fajn, dobře. Je to mi on si začal. A nebo si tady vylepšit a udělat nějaké pořádné zbraně na nějaké prozkoumávání. Je to na vás, můžete si napsat do komentářů, samozřejmě můžete dát like, můžete to sdílet. A ahoj. Karli. Čau. Čau. Ne.